Hezký den, vážení přátelé. Jste ženy a hledáte zajímavé vánoční dárky pro muže? Pak se podívejte na tento elektronický dárek, který by mohl potěšit jak vašeho kamaráda, partnera, manžela, stejně jako vašeho syna, ale také tátu nebo přítele, kteří mají rádi elektronické dárky a rádi čtou. Pro mnoho lidí jsou Vánoce svátky nikoli v klidu a pohody, ale spíše z honu a stresu. A vůbec tomu nepřidá nutnost vymyslet to, co koupit našim drahým. Zvláště pak, pokud mají být dárky skutečně originální. Pokud tedy hledáte skutečně originální dárek, pak klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Máme pro vás připraven skutečně originální dárek pro vašeho muže. Teď už nečekejte na nic a klikněte na odkaz pod tímto videem a přejeme vám krásný den.